Plénum Národního shromáždění jednomyslně schválilo vládní prohlášení, které je nejen přehledem vykonané práce, ale také ukazatelem a návodem, jak zlepšovat život občanů našeho státu. Zvedat sakrát, to je jasný. Takový to, když jsi jenom sportovat a systém tě přinutí sypat, jinak by ti hodně znepříjemnil život, a pak tě na mezinárodních hrách obětujou, aby v jiném sportu procpali dopředu jinýho atleta, který občas utroucil něco o režimu pozitivního. A nicméně, kromě týhle politické špíny se odehrálo i hodně důležitých pozitivních věcí, ze kterých čerpáme ještě dneska. Ale já nejsem mukl, já jsem svazák. A já jsem zas kulák. A svazáky, u nás ženem! Tady budete žrát všichni, ale vojnou! Sport v komunistickém Československu, to je dnešní téma. Budeme se pohybovat teda v letech 1945 až 1989. Totalitní režim, co velice rychle nastoupil, zadupal všechny předchozí organizace a uzavřel se sportovním poznatkům a procesům z víc jak poloviny světa, zásadním způsobem ovlivnil kariéry československých atletů i trenérů. Skoro 50 let je v moderní společnosti a hlavně moderním sportu docela podstatná doba. Velice rychle se dostaneme na téma dopingu a můžeme u něj celkem dlouho i zůstat. Nicméně ještě předtím si pojďme jenom se synchronizovat názory, udělat si vhled do místní politické a společenské situace. A máme tu raný rudý období, který bych počítal od konce války 45 po smrt Gottwalda v 53. Pak teda to středový vrcholný období od smrti Klementa v 53. po invazi v 68. A pak prostě pozdní období 68 až 89. Zítra ti půjčím foťák a uděláš mi pár fotek. Na památku. Protože za pár let tomuhle nikdo nebude věřit. V raným období jsme byli v předchozích dílech už párkrát, takže vlastně stačí říct jen to, že čerstvě poválečný zmasakrovaný stát na tom nebyl dobře, ale byla všeobecná vůle postavit se na nohy, protože vzpomínky na první republiku jako na 9. nejbohatší stát na světě, nekecám, a byly prostě čerství. Ale ne, Stalin měl Marshallův plán a únor 48 a jednoho takovýho cápka na pomoc. Zastavit! Stop! Soudruzi, nyní vám představuji... Truhlářského tovaryše, vyučeného ještě za Rakouska-Uherska, který se nějak účastnil první světové války, nemáme ale doložené jak přesně a na koho skřílel z jakýho zákopu, Klementa Gottwaldu. Za první republiky působil jako funkcionář tělesné výchovy a měl vysoký postavení v organizace levicových tělovýchovných jednot. Chvíli byl i hlavním redaktorem časopisu Spartacus a asi už podle nás víme, o čem tehdy časopis byl, na čem pracoval. V roce 1929 se dostává do vyšší politiky, začíná českou KSČ víc orientovat prosovětsky. No a po podpisu Mnichovské dohody a zákazu KSČ emigroval do svazu, kde vydržel 3 roky. Jak u Sovětů stoupaly protihitlerovský nálady, připomínám, že oba knírači byli na začátku velký kamarádi, ucítil Klement příležitost a začal tlačit. Takže teď se v osobním volnu přestanete flákat. A budete co? Budete nacvičovat. 10. května 1945 se vrací do Prahy a prakticky okamžitě KSČ vede, což mu vydrží až do smrti. S velkou podporou za zády postupně válcuje Beneše a když ve 48. přebírá moc, prakticky i hned začíná násilná kolektivizace, monopol moci nad školstvím, vědou a kulturou a v uvozovkách poradenský vliv na bezpečnost, armádu a soudnictví. A jakmile měl jistotu moci, rozjeli se vykonstruovaný procesy, to asi všichni víme. Tady je nutno říct, že se jim původně bránil, ale Stalin ho podpořil za těch posledních pár let už příliš na to, aby jeho tlaku dokázal odolat, takže po pár dopisech a telefonátech to musel rozjet. Hodně ho lidi očerňujou a ano, organizoval to, ale hej, nebylo to tak černobílý, jak by lidi rádi. Těch bad guys bylo prostě víc a na to by se nemělo zapomínat kvůli jednomu, na kterého se jednoduše ukazuje. Jo, bylo jich prostě víc. Kefalín, tyhle starosti můžete pustit z hlavy. Lidi je na světě jako sraček.
230 rozsudků smrti, ještě jednou 230. Víc jak 100 000 doživotí nebo dekádových trestů. Pomocné technické prapory pro zlobivý kluky hostovaly desítky tisíc chlapů. Raný období bych definoval prostě jako rozebírání toho, co zbylo, jako takový ten ještě relativně bohatý komunismus, kdy tady ještě něco bylo. Bulvárek Clement rýmuje se s Dement. Just saying guys, nothing offense, ale mám tu i nějaký lepší bulvárek. Všichni víme, že Klementa stejně jako Lenina mumifikovali a skoro 10 let vystavovali. Nespálili ho kvůli tomu, že by byl špatně mumifikovaný, to byl mýtus. Spálili ho, protože se to jednoduše Sovětům tak nějak přestalo líbit, páč Lenin tu může být jenom jeden, že jo. To je trošku katolická morálka v tom těžkém komunismu, že jo, s těma fetišema z jejich těl a tak. No nic. Zároveň Clement byl závislý na alkoholu a dlouhodobě trpěl špatně léčenou syfilitidou. Jak to vůbec přežil s takovýmhle hobby v takhle vysokém postu? No přežil, že mu to politicky myslelo, šmejdi. Hej, a pak, že se historie neopakuje, co? Zeman. A momentálně Klementa můžeme najít tam, kde všechny ostatní významní členy KSČ po sametové revoluci. V hromadném hrobu číslo 137 na Olšanských hřbitovech. Leží tam s lidma, se kterýma stranu budoval, dával dohromady a který z větší části sám i potom nechával oběsit. Přijíždí vrchní velitel Československé branné moci, prezident republiky Klement Gottwald. Musíme si uvědomit, že za hranicemi číhají imperialisti, kteří očekávají naše zakolísání. A každý velitel, který si ožere držku, jim žene vodu na mlejn. Středový období po něm pak komunismus s lidskou tváří. A totiž nápad, že byl ten totalitarismus, taky nemusel být tak totalitní. A například hodně o tom mluvil i Zátopek, což mu potom zlikvidovalo kariéru, k tomu se dostanem. A tady se totiž začíná krásně projevovat, že už není z čeho brát. A že to plnění pětiletek na 120% nám na papíře vypadá pěkně a reálně po těch pár letech hodně tenčí řízky a ubírá brambor. Inu sakra, jak to, že jo? Takže trochu kapitalismu, ať se ta ekonomika uzdraví do toho komunismu. Lehce jsme to kluci přehnali, no ne. No a protože jistý pán z toho cítil postupnou ztrátu moci tady u nás, poslal jsem 4 armády. A ne, že by mu ani polovina z těch šmejdů tak nějak patřila, jak se vlastně za pár let ukázalo. Pane druhý kapitáne, když dovolíte, já se domnívám, že podstatné je, na které straně barikády nám ti šmejdi tak nějak stojí. Invaze měla přes 100 mrtvých na jedné straně, přes 130 na druhé straně. Vedlo to k víc jak 70 tisícům emigrací, odvolávám, co jsem odvolal, slibu, co jsem slíbil. Takhle nějak já bych jako definoval, jak tady naložili se všema reformacema, co jsme v rámci vlastně lidský tváře nastavili. No a tím nám končí středový období a začíná období pozdní. To bych definoval asi tak, že tady nastal solidní bordel, dostáváme se z černobílého komunismu do komunismu na VHSkách. Havel začíná vyjadřovat politický názor, Charta 77, sílící kulturní disidentství, slábnoucí moc režimu nad občany druhého řádu, ano, občan druhého řádu se opravdu používalo, 17. listopad 89 a 29. prosinec 89, sametová revoluce. Hej, a víte, proč nakonec k té revoluci došlo? Páč režim nutil právě ty disidentský umělce dělat hromady tire flipů, čímž z nich vlastně vybudoval nezastavitelnou masu. Tyhle umělci jsou všichni saláti. Narval bych je do myšelinky tahat pneumatiky. Hajzl intelektuálský. Uprostřed toho všeho chaosu, bordelu a zmateného útlaku byl námi sledovaný sport. V raném období jako hobby a prostředí, které potřebuje znovu zázemí organizaci. V tom středovém vrcholném období pak jako brutálně politizovaný téma, pokud šlo o sport kompetitivní, silně sledovaný, pokud šlo o sport eugenický, to generální fitness. A v pozdní době jsme už jako jenom lízali vlastně koule svazu a vraždili vlastní lidi sypkou, doslova do písmene. Tohle může dobře dopadnout.
ranému období nemám jak se vlastně pořádně vyjádřit zase, akorát bych tady kopíroval a sdílel práci jiných. Najděte si na YouTube kanál Česká filmová klasika. Je to kanál, kde se digitalizují a zveřejňují dobové filmy, pohádky a především i dokumenty, hlavně ty sportovní. Jsou tam věci z roku 39, stejně jako z roku 63. Trochu si poklikejte, je to hodně zajímací, udělá vám to na tohleto období nejjednodušší názor. Ke středovému období, totiž k tomu chudému vrcholnému komunismu, mám asi nejvíc nejzajímavějšího studijního materiálu teď přímo tady v rukách a budeme si z něj citovat. Totiž, kdo byl u nás v GIMU a podíval se nad botník doleva nahoru, mohl tam zahlídnout celkem masivní rám s černobílejma fotkama, pár s černalýma medailema z hlavního kovu a několika stránkama tréninkových deníků v pozadí. A to je koláž ze zápisků, který už bohužel nešlo zachránit, ze sportovní kariéry našeho dědy Korby. A ano, Korba je oficiální příjmení. Máme to tak nějak v rodině. Nástup na rozcvičku! Děda po sobě nechal obrovské množství materiálů, který se zachránit naštěstí dalo. Popsaných zažloutlých stránek a dobových zajímavostí a prakticky ve řádu vyšších stovek. A moje nerdí já se tím samozřejmě prohrabalo dostatečně krát, abych mohl celkem zodpovědně říct, že kompetitivní sport touhle dobou byl těžká administrativní práce, byť už jenom třeba na lokální úrovni. A děda měl ambice v atletice, tam je hodně důležitý nejenom kdo je před tebou, ale i jaký měl výsledky a v jaký disciplíně. Jsme v 60. letech, internet není, tisk se lokálním soutěžím jako vlastně nevěnuje, všechno si musíš zjišťovat, zapisovat, ověřovat, připravovat a dělat sám. A teď si představ několik desítek notýsků, hustě ručně popsaných tabulkama. Jak si na každý závod, případně každý otevřený trénink s konkurencí bereš prostě notýsek a zaznamenáváš si, co ostatní, co ty sám, v čem a tak dál. Hromadíš ty data, analyzuješ je po večerech, vypočítáváš si standardy, kreslíš si diagramy a grafy, všechno jenom ty sám, protože sportem žiješ a televizi v domácnosti ještě moc lidí úplně nemá a hele, hodně moc bych si chtěl takový život alespoň zkusit. Pozor, přijde taková kontrolní otázka. Kromě strategických dat obsahují notesy ještě co? Obsahují i datumy a místa závodů, co se budou tenhle rok teprve třeba konat, závazky na zlepšení v tomhle roce, rozdělený po měsících v rámci disciplín, ale i něco, co bych popsal jako prostě jenom jako deník. A z toho si teďka budeme teda něco číst, doslovná citace. Po dlouhé přípravě a dvou dnech odpočinku jsem se odhodlal k pokusu o překonání ústavního rekordu na 800 metrů. Rekord držel Petráček časem 2 minuty 16,9. A tak jsem měl co překonávat. Určeného dne 7.8.51 jsem přišel v 5 hodin večer na Sokolovnu, lehce se rozkulcal a lehl si do trávy. Rekreoval jsem se a měřil přitom L. Filipovi 20 a 40. Nebe se zatáhlo. Sedám si k Marušce Vildovic a diskutujeme o jedné důležité věci. Začíná pršet. A nejsme ještě dohodnutí, když ve 7:45 prohlašuji. Tak já na to půjdu. Lehce překlusám hřiště ke startu na 800 metrů. Časoměřič je Jarda Šmíd a startuje Marie. Mám dnes poprvé svůj nový dres. Černé tričko a červené trenýrky s černými prvky přes boky. A už běžím. Lehce bez námahy zdalávám prvních 200 metrů a teprve po prvním kole začínám normálně dýchat. Měřič 400 metrů, minuta 05,0 a stále jsem svěží. Což pak se dnes neuženu a běžím dál finským způsobem, rychlejší prvá polovina. Vše jde podle plánu, pořád prší. Posledních 200 metrů. Přikláním se dopředu a snadno zrychluji. Láďa Filip volá z pasilonku, ať do toho dám všechno. No, všechno jsem do toho rozhodně nedal. Bez grimasy a kývání hlavy klidně probíhám svěží cílem čas 2.11,9. Nový ústavní rekord o 5 vteřin lepší starého. Všichni mi gratulují a já závazně prohlašuji, že v sobotu 11.8. překonám rekord na 1000 metrů, jehož držitelem je Pavelka s Příbrami časem 2.51,0.
Konec citace. Starý pán má takhle zaznamenaný naprosto všechny dílčí vítězství své sportovní kariéry. Speciální notes plný jenom highlightů se záznamem většinou ještě ten den, co je udělal. Nevím, jestli to všechno, o čem se tam zmiňuje, ale na baráku to nebylo, protože jeden notes odkazoval na poznámky v druhém notesu, který ale nikde nebyl. A nevím, jestli ty záhadný nenalezený svazky sežral čas myši nebo prostě jenom nějaká splašená debordalizace po tom, co se oženil. Ale kdybych měl stroj času a mohl si cestovat liboli, asi si zajedu za dědou korbou přesně do těle z těch let, říct mu něco jako... No Lenču, můžeš psát něco dalšího. No, každopádně dík hodinám strávených v těle notiscích můžeme s jistotou říct následující. A míra času, jakou mohli lidé té doby věnovat sportu, byla i větší než dneska, pokud to pro člověka byla priorita, protože ta doba tomu byla nakloněnější, protože míň rušila a míň tady byl ten kariérní kapitalismus. Sportování plnilo i sociální potřeby, protože i telefon byl mnohdy ještě jeden na třípatrový barák někde dole u vchodových dveří nebo tak. Strava se řešila podle základních informací z válečního období. Dočetl jsem se, že děda věděl, co dělat se sacharidama před překonáváním rekordů a soutěžema a jaký zdroje bílkovin věděl preferovat. Vrcholem suplementace byla minerálka, játrový tablety byly spíš pro bohatší atlety a republikový výběr dostával speciální pozornost od lékařů reprezentace. Což je období, kdy děda končil se sportem, protože tak nějak začínal s rodinou, prací a tak dál. No a kdy se období, které tu probíráme, pomalu začíná lámat na tu pozdní část, na tu poslední část. A to je docela masakr, když se člověku dobový zápisky z rukou příbuzného shodujou se všeobecným studiem historie dané doby. Co, druzi? Tak nyní se nacházíme, kde? Nyní se nacházíme na začátku chemické části dnešního dílu. Už máme v domech černobílé televizory a individuální telefonní linky. Doba postoupila a lidi si dávají do obývákových stěn ozdobné nádobí, aby všichni viděli, že na to máme, ale nesmí se na to sahat do prdele. Anabolika a doping zmínil i Petr v díle 21 a lehce se o něj otřeme i v dialogovém podcastu se sestrama Holcovýma někde ke konci. Už teď začátkem roku pro vás připravujeme díly, co uslyšíte až v druhé polovině roku. Dobrý ne? Kvalitní obsah stojí čas, no. A nicméně teda výkonnostní sport se nám stává silným bojištěm s nebezpečím před atletem, ale i za ním. To byl šmelč! A on šli do toho prsama! Očelový chlapi! Organizovaný dopingový program se v ČSSR zrodil až v 70. letech, nicméně neorganizovaný pokusy můžeme najít už v 60. Nastupující studená válka nedělala závodění jenom v dobývání vesmíru, ale samozřejmě i v posouvání rekordů, takže sypka se stala nucenou samozřejmostí. A pokud měl někdo talent a dostal se dostatečně vysoko, bavíme se tu o nějaký nadnárodní úrovni od evropské špičky vejš, vlastně ani nedostal na výběr s tou sypkou. A na začátku plánování byl výběr kandidátů, kteří by mohli vozit medaile pro Československo, jednotlivcům prostě přišlo pozvání do oficiálního programu specializované péče, jaký krásný název, což. No a kromě lékařské analýzy byla pod lékařským dohledem opakovaně aplikována sypka. Občas se to převlíkalo za vitamíny a hodně lidí se bálo zeptat se na pravdu. Tady to taky je podvod. Ale buď úplně klidnej, na to ten tvůj socialismus nechcípne. Remigius Machura, bývalý koulař, systémový dopingář, nicméně hodně otevřený člověk ohledně celého tohle tématu, nám o celý téhle etapě dal hodně děsivých informací. Nepříjemný příklad obětovaného atleta, měl se testovat jeden ze tří závodníků východního bloku, zbylí dva byli holt ze Sovětského svazu. Takže na koho asi padl pešek, že jo? A rád bych tady ostatně citoval dvě jeho hlášky. První, doslovná citace. Byl jsem jeden z těch, kdo v první chvíli odmítli, jelikož jsem si k tomu zjistil nějaké informace. Řekl jsem jim, že o tom budu uvažovat a když jsem si zjistil všechna úskalí, která život vrcholového sportovce přináší, tak jsem na tu spolupráci kývnul. Citace druhá, doslovná citace. Říkal jsem léčit. A nikdy jsem totiž nebral anabolika jako přímý prostředek, jak dosáhnout v závodě lepšího výkonu. Právě jen jako ochranu zdraví. A nemám nic za zlé Linfordovi Christiemu, kterému teď prokázali doping, protože on běhal 20 let a dovedu si představit, co to znamená. Všichni se diví, proč je Merlino Tyová 20 let dobrá a taky ji chytili.
Já vím, proč je dobrá. Je dobrá proto, že si zachovala zdraví. Jakým způsobem, to je její věc. A nebo věc Linforma Christieho. Konec citace. Jinou prostě tehdy to nebylo pěkný. O tom, co je krásné, rozhodujeme my. Strana. Já zapomněl. Vepřová hlava. Byli samozřejmě sportovci, kteří kvůli vnucený sypce padli. Jaroslav Brož zemřel ve 24 letech, veliký talent skoku dalekým, účastník olympiády 1972, rakovina varlat. Jarmila Stričková, rozená Nigrínová, skokanka do dálky a běžkyně na krátké vzdálenosti. Vše hlavně ve zlatých umístěních, 43 placek si urvala, třikrát reprezentovala na olympiádě, větvěná rakovina v 99. ve věku 45 let. Zemřel pak třeba ještě Jiří Skoba, svůj boj válčí momentálně ještě Josef Kverek, nebo tu máme divoký životní příběh Oty Zambery, Pozen. Organizovaný doping dal režimu hned i několik dalších možností, jak se srát atletovi do života. Mohli to zveřejnit a totálně mu posrat pověst, tomu se říká vydírání. Mohli ho obětovat, aby posunuli někoho jiného dál, to je zase manipulace. A mohli mu podstrčit látky horší kvality nebo úplně jiný látky, protože to atlet ani jeho trenér neměli přímo v rukách, a tak třeba experimentovat přímo za běhu. A bacha, o tom jsou fakt záznamy, že systém experimentoval se sypkou na sportovcích, jak s množstvím a předávkováním, tak třeba i s dosud neplně poznanýma látkama. Některé látky, které byly v úvaze pro armádu, se nejprve testovaly v národním sportovním výběru. Američani pod rukou prodávali do východního bloku sypku třeba i záměrně nižší kvality, aby pak východňáci neměli tolik rekordů jako jejich vlastní atleti a tak dále, tak dále, tak dále. Co se dá dělat, no? Ona, ta politická situace není nejrůžovější, že? Prosím vás, a kde byla? Samozřejmě, že platil i zákaz přestupování do zahraničních týmů, že jo? Protože se režim bál exilu. To je tak skvělý systém, hlásající dokonalý život z plakátů, když z něj lidi chtějí zdrhat daleko ze své rodné hroudy. No a vrchol všeho byl zákaz účasti na olympijských hrách v 84. v LA. Myslím, že životní příběh Věry Čáslavský je pěkná ukázka toho, o čem mluvím. Teď teda nemyslím tu sypku, ale tu politiku ve sportu. Koukněte na ní, jestli neznáte, taky silný příběh. Vlastně si o ní i povíme, ale jak říkám, hele, zase natočili o ní a s ní randál dokumentů. Stejně jako za protektorátu a ještě před ním za Rakouska-Uherska byl český sport a atletismus, jako to generální fitness, okolníma mocnostma vnímaný jako nebezpečí a vlastníma lidma jako jediný koncipovaný legitimní odpor skrze důkaz vlastních schopností. Tady bych rád poukázal na to, že tuhle atmosféru ve sportu máme na našem území tím pádem skoro 150 let a je jedno, který mocář byl zrovna u kormidla. Raz a dva a radostně! Raz, dva, tři, čtyři a končíme a zapy! Raz, dva, raz, dva, pořádně a my dáme! To je mimochodem jak naše všeobecní sportovní prokletí, protože nám to v rámci celkové populace dost pokurvilo vztah k pohybu a sportování na několik generací, krásný příklad jsou třeba hlášky z Homolkových. A na druhou stranu to z český fitness scény, eugenicky vzato, dělá něco světově hodně jedinečného. A kdybych to chtěl přehnat, přirovnal bych tenhle dlouhodobý politický vser u nás do sportu k rozvoji čínské kultury po tom, co se obehnali velkou zdí. Zlatý český ručičky však víme, sportovní kreativita, neskutečná paleta tréninkových metod, kdy mnohý z nich jsou dokonalí svojí jednoduchostí z nouze, a mnohý pak zajímavý kombinatorikou východního a západního programingu, ale to snad fakt někdy příště páč. Téma specifičnosti českýho fitness z historického hlediska by se tady dalo rozjet na celou samostatnou řadu. No prdele. Jasný. Když se to povede, tak vás co? Tak vás osobně pochválím před nastoupenou jednotkou. Fajn. Jarmila Kratochvílová je známá krutými tréninky, které jí ordinoval trenér Kváč a za mě je to dokonalá ukázka toho, o čem teďka mluvím. Někdy hele běhala v bazénu po kolena napuštěným vodou, s plynovou maskou na hlavě a oblečená do vesty se závažíma.
Před olympiádou v Moskvě prej navzpírala za rok 750 tun. Za jeden trénink zvedla v součtu něco až kolem 16 tun. 10krát za sebou musela vyskočit s činkou těžkou 110 kg na zádech a dopoledne dokázala na dráze uběhnout i 18 třístovek. Hele, neexistují zase přímý důkazy o tom, že by Kratochvílová sypala, ať už vědomně nebo ne. Hej, ale najděte si pár fotek a udělejte si názor sami. Jarmila Kratochvílová, forma v 70kách a 80kách. Já, od jak živa vlastnící varlata a testosteron, jí dost závidím formu, kterou tehdy měla. Jo, ale je to krásný příklad celý tý programmingový kreativy. Jak říká Nekola, cituji, doslovná citace. V současné době se často glorifikují výkony z 80. let. Novináři je velmi často srovnávají se současností a snižují tak výkony současných sportovců, kteří nemohou nikdy dosáhnout výkonů z 80. let. Ty jsou nedosažitelné a nepřekonatelné. Konec citace. V roce 2006 Úřad dokumentace a vyšetřování zločinů komunismu na předané důkazy o tom, že československý komunistický režim podporoval doping ve sportu, obdržuje po několika letém vyšetřování oznámení, že žádný funkcionář, lékař nebo sportovec kvůli tomu před soudem neskončí. Můj osobní názor, jo, zase zdůrazňuji, můj osobní názor. Museli bychom překopat tolik z český stopy ve světovém sportu, schodit tolik lidí, tolik výkonů, tolik atletů a tolik trenérů, zlikvidovat si tolik z toho našeho malého přispění světovému sportu, že bude prostě snazší nechat ještě všechno dalších 50 let u ledu, nechat všechny zainteresovaný v klidu dožít a šťourat do toho prostě až pak. Vlastně je to pořád politický téma, jo? I takhle prostě 50 let potom, dokud poslední z těch zainteresovaných budou naživu. Tak teď to víte, ale jako kdybyste to nevěděli. Nemůžeme to dávat za vinu čistě komunistům, protože se samozřejmě tvrdě sypalo i na západě, ostatně o tom má pár kapitolek i velký Arnie ve svý vzpomínkový knize, myslím, že se to jmenuje Total Recall, ta jeho autobiografie. A byl tu takzvaný fenomén východoněmeckého zázraku a podobně, no ale hej, to už nám začínají devadesátky. OK, odskočíme od cipky a podíváme se na vliv politiky a ideologie. A vezmeme si příklady ze všech tří období, které tu teda probíráme. Ať už to bylo teda za Gottwalda, nebo po něm, nebo před ním. Stačilo, abys prostě někde něco blbě zahlásil a už si mohl mít po sportovní kariéře. Nebo naopak, nemusel si být nejlepší, ale pokud si mluvil k masám správně, no tak si ty placky sbíral z nás. Rozebereme si tu teda tři příklady. A sice Mila Zátopka, Věru Čáslavskou a Bohumila Modrého. Třeba toto? Plány revanšistu z Hati? Naši vepří boubelati? Dobré. Ve 48. je naše hokejová reprezentace na svém prvním z mnoha vrcholů. Mluvíme o v uvozovkách zlatý hokejový generaci. To je vyloženě historický termín zlatá hokejová generace. A strana se čerstvě dostala k moci a jak si se jí nelíbí sportovci, co se takhle vyšvihli ze starý gardy a nemají zájem o jejich vměšování. A proto jim v roce 1950 zakazují vycestovat na mistrovství v Londýně, čímž nás mimochodem nejspíš připravili i o další mistrovství. No a co kluci z týmu udělají? Ještě ten den na místo na letiště směřují do hospody, kde samozřejmě nespokojeně brblají a chlastají. A celou dobu je u toho samozřejmě sleduje STB a na tohle samozřejmě čeká. Následuje to pak všechno až nepříjemně rychle. Souzení za protistátní činnost, umělý důkazy o tom, že do Londýna chtěli emigrovat, štvaní příbuzných, nípání do soukromých životů, teror. 12 hráčů je odsouzeno k odnětí svobody nebo nuceným pracem v Jáchymovských dolech. Uran, kdyby někdo náhodou nevěděl, co se nám těží. Uran na přelomu 50. No a kdo dopadl nejhůř? Bohumil Modrý, brankář. Mistr světa 1947 a mistr světa 1949. Umírá doma na celkový selhání organismu z pobytu v dolech. Z opakovaného bytí, hladovění a těžký práce by se nejspíš vzpamatoval, kdyby se ale ta práce neodehrávala právě v těch uranových šachtách bez jakýkoliv ochrany. Je mu 46. Nechává po sobě ženu se dvěma dcerama,
které společnost delší dobu nemůže napřímo podporovat. Systém rodinu rehabilituje až skoro po 5 letech, což je v rámci 2 malých dětí skurveně dlouho. No a Jobovka? Bohumil v daný hospodě daný posraný den vůbec kurva nebyl. Dokonce těsně před plánovaným Londýnem odstoupil z reprezentace právě kvůli tomu, kam to celý směřovalo. To je do prdele těžkej pozen. Určitě si najděte jeho fotku. Bohumil Modrý. Je to sympaťák, o kterým se podle mě mělo hodně mluvit. Pojďme dál. Emila a jeho příběh a neuvěřitelný tréninkový objem je všichni známe, ne? Hodně lidí ho má spojenýho s podporováním režimu. A jako kluk z dělnický třídy, voják z povolání narukující hned po druhé válce, byl ideální řezivo pro propagandu ve sportu a proto se tváří sportu za komára u nás taky stál. Byl mu věnovaný obrovský mediální prostor především kvůli tomu, že říkal systému, co chtěl slyšet a by měl hlavně klid na vlastní život a především sport. Takže i když je v osobních kruzích silně apolitický a politiku nesnáší, vstupuje v roce 53 do KSČ. Když začíná soud s Horákovou, je jeden z mnoha, co popravu schvaluje. Při zahraničních cestách spolupracuje s kontrarozvědkou a tak dál. Obecně hodně lidí by ho v dnešní době za tohle politicky odsuzovalo, zase můj názor klasika byl obětí vlastní doby. No a v 60. letech, v 60. když už má hodně odběháno, protože závodil mezi 48. a 57. a začíná zpytovat svůj odkaz nejenom teda na poli sportu, začíná být čím dál tím víc podporovatelem reformních komunistů. A to je aktivita, která už garnituře nehačá. I když si potom posypal hlavu popelem, většinu 70. tráví hloubením studní. To je pro stárnoucího dálkoběžce s odpovídající tělesnou strukturou něco, co pomalu a bolestivě opotřebovává tělo za regenerovatelnou mez. Do pádu režimu se navíc bojí, že půjde sedět nebo na uran, což se naštěstí nestalo. No a v roce 2000 odchází ve věku 78 let po vleklý dlouhý nemoci. A zaslouží si tady Emil jednu citaci, opět doslovně cituji. Jestli chcete něco vyhrát, běžte 100 metrů. Jestli chcete něco zažít, běžte maraton. Konec citace. Ty pozor. Kontrolní otázka. Když nepomohla snaha neúčastnit se systému, nepomohla snaha držet se uvnitř systému, co takhle od základu prostě fuck the system? Hashtag taglife Věra Čáslavská. Do dneška, tedy za víc jak půl století, naše nejúspěšnější olympionička. Gymnastika po celém světě okoukávala v průběhu 60. let z jejich tréninku a výstupu, co mohla. Takhle důležitý jméno světově to je. 4 olympijské zlata, 2 stříbra. Věra je člověk, o který se člověk dozví jenom v pár zapálených kroužcích a ne na místech, jako je škola, a to mě pobuřuje. Zase bych tady musel nadávat na skoronatělej školní systém plných gerontů, co neví koho volit, když KSČ už nejsou v parlamentu. Takže mám tady jeden vzkaz pro všechny, co učí děják, ale neříkají dětem nic o věře. Říkám vám po dobrým, nesarte mě, soudruzi. Doslovná citace. A toho, kdo podstoupí riziko, postaví se světu a čelí mu s odvahou, čeká obrovská odměna. Tou odměnou je sebeúcta. Konec citace. A což je tak pobuřícího, kromě standardních protisystémových hospodských řečí, Věra udělala? 2 podstatné věci. Podepsala manifest 2000 slov. To byl 2. nejpodstatnější dokument pražského jara a mimo jiné kus papíru, který vedl k bratrský výpomoci tankama o rok později v 69. 2. věc, snad ještě horší, při medailovém ceremoniálu v Mexiku odvrátila hlavu od sovětské vlajky. Před celým světem. V živém přenosu. Před novinářema, který neměl východ pod palcem. Byla to reakce právě na tu tankovou výpomoc. Okamžitě končí s atletickou kariérou a dovolujou jí jenom trénovat další talenty. Systém nebyl zas tak dementní, aby ji zlikvidoval úplně, ale odstřihávají od společenského života. Prakticky co týden probíhala šikana formou přepadových výslechů od STB a to neznamená, že si pár chlapů přišlo na kafe tě trošku zdržovat, ale že tě v noci třeba ve 4 ráno vzbudili boucháním na dveře, odvezli tě záměrně přes celou Prahu v Županu, pak několik hodin prostě dusili všemožným způsobem a pak tě vykopli před barák a domů se dostaň jak chceš.
Žádná peněženka, mobily nebyly, na telefon prostě jako ty budky, vole, chtějí drobný, nemáš, jsi jenom v županu, v lepším případě léto, v horším případě skurvená zima, noční mhary úplně není to, co známe dneska. Chce se mi zvracet. Na rozdíl od Zátopka se Věra zabejčila a neodvolala, neomlouvala se. Naopak ve stejném roce se jí rodí dcerka Radka, o 5 let později se jí rodí syn Martin. Nevydrželo to bohužel manželství a nejspíš Josef odložil, to je pan manžel, a nevydržel všechen ten mediální a politický humbuk kolem svý drahý polovičky a tak nějak se z něho stal postupně kretén. Pár let po rozvodu dojde k potyčce mezi manželem Josefem a synem Martinem a tu už Josef nerozchodí. Věra, matka samoživitelka, se po pádu komunismu stala poradkyní Václava Havla. Soud se synem je bulvárem hodně propíraný, což mi přijde jako solidní hyenismus, ale OK, ale od trestu jej nakonec osvobodí právě milost prezidenta republiky. Hezký je, že o ní Věra pro syna nežádala. Havel to udělal spíš pro ní než pro něj, ale udělal to sám od sebe. Všechny ty hovna, kterými se za posledních 30 let prostě musela Věra brodit, si samozřejmě vybrali daň. Od 96. se stahuje do ústraní tak moc, že končí nejdřív v domě s pečovatelskou službou a potom v Bohnicích. Zjišťuje se dlouhodobá, pečlivě skrývaná klinická deprese a závislost na prášcích na spaní. S největší pravděpodobností v tom měla mnohem díl než posledních pár let. Hodně se polemizuje o tom, že to začalo u těch výslechů po Mexiku a že mimo jiný i to byl důvod vlastně k rozvodu s Josefem. Chlape, uvědomte si, že když po tom vašem výcviku budou druhý den padat na huby, že plnění plánu půjde kam? No půjde do prdele! Věra je ale motorová baba a v roce 2007 se vrací do veřejného života a okamžitě tam rozjíždí pomoc český sportovní scéně a konkrétním sportovcům. Jede s novým ohněm v žilách dalších 8 let, než jí diagnostikujou rakovinu slinivky břišní. Prášky a repky nechaly prostě stopu. A na diagnoze, která kosí lidi do pár měsíců, nicméně Věra válčí ještě rok. Rozloučení s ní probíhalo v Národním divadle. Pro zajímavost nesnášela Zemana, nejenom za účast v KSČ, a když začala uprchlická krize, prosila veřejnost o lidskost a solidaritu. Neskutečná ženská, kterou jako jedinou z našeho dnešního výčtu svět ještě za života dokázal docenit. Kontrolní otázka, soudruži. Jak shrnout tohle období českého sportu? No, kdo nevymrdával se systémem, s tím systém vymrdal, no ne? A navíc tam ještě byly ty nároky na 5letku a v tom už to celé bylo ještě komplikovanější. Protože vy jste souložil kdy? Vy jste souložil v pracovní době. Proč jste se na tu věc nepodíval tak nějak politicky, Jašánek? Bacha na komunisty asi stejně jako bacha na všechny ostatní totalitáře. Važme si toho, že sport dnes s politikou vůbec nemusíme míchat. Snad poprvé v historii českého sportu ever, páč i Jan Amos byl kolečkem v soukolí, že jo? A zatímco před válkama a za válek bylo vměšování politiky do českého sportu veskrze pozitivní, pak už vlastně jenom negativní. V obou případech to komplikovalo lidem naprosto zbytečně životy a celou scénu to brzdilo nebo tlačilo vzad. Mimochodem, i tohle je jeden z těch důvodů, proč když se v GYMu všichni baví o politice a podobně, já samozřejmě mám názor, já samozřejmě zvládnu diskutovat, no ale pak se samozřejmě vůbec ničeho neúčastním, což některý u nás štve. A je to vlastně součást našeho kulturního dědictví a jen díky tomu máme dnes v rozumných gymech a u vzdělaných trenérů takový tréninkový metody, který vlastně kombinují to nejefektivnější z východu s tím nejmodernějším ze západu. V tom je naše velká jedinečnost a někdy se o tom teda třeba víc rozpovídáme, když tak si o to napište. Jasně, hele, jsme svědky přežívajícího postsovětského přístupu, dři to na kost, nejodolnější přežijou. Nebo na druhé straně tady máme takový těch hodně technofilů, co cokoliv z východu a cokoliv staršího 10 let považují za podřadný a vždycky si jedou to své hype, techno, modern, neofitness. V obou případech ale mluvíme o kreténech a úplně nepředpokládám, že by jediný posluchač tohohle podcastu u něčeho takového, nedej bože, pod někým takovým trénoval. Takže prozak můžeme dát zase do šuplíku, nejhorší část téhle série máme za sebou. A naklikejte si Primal Fitness Collective na Facebooku, hashtag Bearfield na Instači, koukněte se na pár medvědích chytrých videí na YouTube,
dáváme v poslední době nějaký ty flexy na TikTok, jsme prostě v tuhle chvíli už úplně kurňa všude. A kontrolní otázka, soudruži, další díl ze série Primal Fitness podcastu bude o... Další díl ze série Primal Fitness podcastu bude o 90. A kdybych vás měl něčím nákat, tak první polovinu bych popsal asi jako... Bože boj, oni mi tu najebu. No a druhá polovina podcastu bude víc jako, že... Boha je, oni mi tu najebu. Zase jebu. Takže se těšte a pá pá. Zase se mi chce zvracet. A jsme v tom. Co jsem komu udělal? Tady je to černý na bílém.